V tomto případě je Evropská unie, protože my jsme řekli, že se chceme zbavit fosilních paliv. To jsme deklarovali už před 15 lety, v roce 2007. A v podstatě po mnoho let naši dodavatelé ropy a zemního plynu tohle slova brali dost velkou rezervou. V roce 2020 se najednou vylekali, protože se ukázalo, že stačí poměrně malý propad poptávky. V únoru 2020 se poptávka po ropě propadla o necelé procento a následně 9. března se cena ropy zhroutila, spadla o 30% za jediný den. Následně ještě 20. dubna byla dokonce záporná cena ropy, poprvé v dějinách, minus 40 dolarů za barel. Čili se ukázalo, že poměrně malý propad poptávky, opak i větší, vede k velmi výraznému propadu cen. Když pan Matěka zmiňoval ten dramatický nárůst ceny plynu za poslední rok a půl, tak je nutné říct, že v létě 2020 byla cena plynu v Evropě vůbec nejnižší v dějinách. Byla dokonce poprvé vůbec nižší než v USA. Takže ono, ten plyn má odkud růst cenově. Každopádně dodavatelé plynu, jak ti velcí, Rusko, Katar, Spojené státy a další, se vylekali. Pro řadu zemí je export ropy a plynu úplně zásadní příjem státního rozpočtu. Pro Alžírsko je to 98% příjmu státu, pro Rusko 75%. Pro země Perského zálivu je to podobné, okolo 80%. Čili ty země hledají způsob, jak nás přimět buď přehodnotit své cíle, anebo minimálně nás přitlačit k tomu, abychom se vrátili zpátky ke kontraktům dlouhodobým, nikoli ke spotovému trhu. Takže to, co dělá dneska Rusko, ale nejenom Rusko, je, že v podstatě nám se snaží vnutit znovu dlouhodobé kontrakty. Rusko například tím, že si pronajalo zásobníky v Německu, Holandsku, Rakousku a na Slovensku, které potom nechalo prázdné. Ten největší zásobník na zemní plyn v Německu jménem Raiden byl na počátku října loňského roku plný z 5% místo z obvyklých 90%. Čili touto metodou se podařilo vytvořit poměrně velkou míru strachu na burze TTF v Rotterdamu mezi tradery, že vlastně plynu není dost a nebude ho dost. A cena začala kontinuálně růst už vlastně od léta loňského roku 2021. A dostihla vrcholu v prosinci, těsně před Vánoci, 21. prosince, stál plyn v Rotterdamu 180 euro za megawatt hodinu, což je zhruba 20násobek té běžné ceny ještě před 2 lety. A pak se vlastně do hry vložili další hráči. Ta cena se výrazně sklidnila díky tomu, že do Evropy vyplulo mnoho desítek lodí se skapalněným zemním plynem LNG z celého světa, z Kataru, z Austrálie, ze Spojených států. Čili v této chvíli máme velmi volatilní situaci. Je jasné, že pro exportéry ropy a plynu je zelený úděl v jakékoliv podobě, ať už to je evropské nebo americké, smrtící hrozbou, a oni to chápou a vnímají to. A budou se bránit, samozřejmě. Jestli můžu dodat ještě jednu otázku, jaký vidíte problém, teď jste mluvil o Rusku a jeho politice, která mi dává smysl, protože jak to vysvětlujete, jsou tady geopolitické problémy jiného typu, než je Rusko a nejistá situace v Rusku na Ukrajině, Střední východ, iránský problém. Jaké další geopolitická rizika vidíte pro budoucí ceny energií? No, vlastně díky nástupu těžby netradičních druhů ropy ve Spojených státech, takzvaný tight oil, čili ropa ze skály a předtím břidličné plyny, se situace na trhu ropy a plynu výrazně zklidnila v poslední dekádě. USA se staly znovu největším exportérem, těžařem ropy a velkým exportérem ropy i plynu, což vedlo k výraznému oslabení role třeba OPECu v případě ropy. Ale ten vývoj za koronaviru, za pandemie, opravdu vedl k tomu, že řada zemí se velmi výrazně začala bát toho, že ta myšlenka opustit ropu a zemní plyn je reálná, že je uskutečnitelná v nějakém časovém horizontu a že pro ně je naprostou hrozbou. Takže to není pouze Rusko. Dneska, když nám naši dodavatelé nabízejí dlouhodobé kontrakty místo spotového trhu, to zdaleka nejsou pouze Rusové. Úplně stejně hovoří Katařané, Američani, Australané, všichni. To není otázka pouze Ruska. Já bych to neomezoval pouze na Rusko.